připomíná. A tady ty masky. A ty masky, to jsou z východního Grónska, kde mají přímo tady ty vzory, kde jsou červení, černé, a tady je ta z severního Grónska, ta šamanská maska, kde ten šaman, když skrze, ano, ten vidí skrze tělo a vdechuje si myšlenky. A teď budete mít ten arktický virus a budete toužit po tom našem milovaném Grónsku.